Čus a zašuvenýky a dneska zašuvenýko z LEGO Dimensions a dneska pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili minule, protože dneska tady máme zase teda level proti Sauronovi, kterýho teda musíme nějak teďko porazit, bude to celkem podle mě náročný, protože vůbec nevím, jak to zamečku budeme dělat, jdeme teda na to, jsme tady teďko v nějakým tom, nechci zase do těch fantastických zvířat, to je strašný, já vždycky již to zapnu po nějaký delší době, nebo po nějaký delší době, to spíše v tom se takhle říct nedá, prostě když to zapnu po nějaký době, počkej, oni tady jsou i dalekové, WTF, počkej, co, dobře, tak to je docela zajímavý ty krása, že tady jsou dokonce i dalekové, což bych třeba jako vůbec totálně nečekal ty krása, no ale nevadí. Já jenom chci říct, že po nějaký další době, když to vždycky zapnu, tak mi vždycky tady nabíjte to s tím, abych teda jako tady si zapnul ty fantastický zvířata, nevím proč. Nicméně, počkej, tohoto tady teda můžeme teda nějak představit, takže to rovnou představíme rychle a vlezeme rychle do auta a rovnou teda někam jedem. Víš má, co se sakra teďkom děje, vůbec jsem teďko, abych se přiznal. Jedem, rychle. Dobrý, nice, udělali jsme to. Nicméně, samozřejmě, pokud vám bude video líbit, nezapomeňte dát like, jak to znáte, když tady bude prostě klasicky třeba 300 lajků, tak to bude vážně úžasný. A jo, bude to super, bude to super. Tak, tady to jsme teda udělali, musíme teda ty daleky a všechno možný teď zničit. Fakt jako totálně nechápu, proč ty dalekové jsou, když v podstatě tohle to už není svět doktora Hu. Ten jsme měli minulé boha, nebo předminulé dokonce ještě, a teďko už by dávno neměl být, tak já nevím, jako proč ty dalekové jsou. Nevadí, další červený dalek, dobré, potřebuji zase momentálně tu Goldsteinovou, tak se tady předěláme. A vezmeme si káru rychle, proti káry rychle vlezem, ježišmarja, vyskoč! Sauron nás nesmí dostat, ten jste, by the way, Sauron, kdybyste nevěděli, kde je Sauron, tak tam mu dá sedí na tom svém křesle. Takže asi tak. Hele, vy jste mi zničili vážně auto? Pojebaný dalekové, rychle, počkej, šup. Bez do toho. Děláte si ze mě srandu? Vypadni. Pojď, musím znovu teda vlézt do toho auta. Prosím tě, nezničí mi auto. Tak, rychle. Dobrý, paráda. My v podstatě musíme tady jakoby udělat, počkej, já ještě vlezu tady, my v podstatě musíme tady udělat nějaký jakoby věci, aby jsme mohli toho Saurona nějak jakoby zničit, no, jak to říct, prostě jednoduše, no. Prostě klasický, hele, šupáčko, tady to otoč, ono se to otočí a bude to v cajku, ono se to tím pádem aktivuje, ježiš, má ten dalek, už mě štve ten červený. On má furt neustále kolem sebe štít a my ho nemůžeme dostat, já nevím, jako, jak ho mám dostat, ty krása, no konečně. Konečně, boha. Tak, teď bude tady další podle mě dalek. Nebo tamhle ještě z té strany bude, nebo já nevím, odkud teď ten dalek vyleze. Ha, odsud vychází dalek. Takže rychle si musíme pro auto. exterminate, vždycky ten dalek, boha. Tak, vypadni. Ne, já jsem z toho nechtěl vyskočit, rychle jeď. Jedem. Počkej, já to ještě mám aktivovaný, do hajzlu. Goldsteinová, dělej, aktivuj to. Nemůžeš to třeba jako nějak vykouzlit tady, co? Nebo potřebuji někoho jinýho na to? Vůbec nevím, jestli potřebuji někoho jinýho, počkej, vezmeme si třeba tu, ne, tak to ani není. Ani to Batman podle mě nebude. Zničit to třeba taky nemůžu, protože je ta Goldsteinová, ale proč to s ní nejde, boha? No, a najednou to jde. Ta si děláte ze mě legraci. To je strašný tohleto. OK. Auto a jedem. Ne! Jestli by to zničilo auto, tak běžte do háje. Ne? Nezničilo. Ta vlna mi to nezničila. Dobrý. Fuj, jsem se ale, že to zničí. Tak, OK, jsme tady a už poslední teda jenom. A měl bychom to teda snad mít. Ještě teda musím ale tam to aktivovat, takže snad to v rychlosti bude. Rychle, šup, aktivuj to. Dobrý, takhle to zatočíme. Podělaný od daleka, tady jedko zničíme, bo má furt ten štít, já nevím, jak mám prostě dostat. Z hevní daleku! Dobře, takže to jsme celkem jako zajímavě tady pořešili. Ale dobrý, takže teď tady teda máme teda souboj už konečně teda se Sauronem asi nejspíš.
co já si teda tak myslím, už tady teda žádný dalekové vrytně nebudou, nebo já nevím, teda aspoň já v to doufám. Dobrý. Tak, co máme teďka udělat? Jo, potřebuji tady tuhletu. Musím tady přehazovat zase. Šup, šup a šup. Ok, nice. Máme to. Paráda. Malečko nám tady něco sestaví z toho. Vůbec to tady nevím, co to třeba jako bude. Tři krásy, vůbec jako nevím, co to je. Nějak můžete se jaký všimnout, že nahoře ten metr se mi taky celý vyresetoval z toho důvodu, že momentálně my jsme to minule pozastavili, když to bylo pěkně naprd. Hele, teď tím světlem to dáme do boka, o co? Ne. Tak do něj. Jo, takhle, a teďko s tím budem bojovat, jasně. Tak pojď. Saurone, pojď sem. Nepřijde mi, že bychom ho nějak extra dávali. Co mám lidi dělat? Možná tak možná s autem. Nepřijde mi, že bychom ho nějak extra dávali. To je celkem hajzlu, abych se přiznal, protože já vůbec nevím, jako, co mám teďko dělat. Batmane. Teď. OK. Takže takhle jsme ho měli dostat. V podstatě tím Batarangem prostě do něj půjdem dát. Co teď? Přepnout. Dal jsem to. Vypadá to v pohodě. OK. Dobře, teď ty porazíme. Tamhle helikoptéra. O cože on tu helikoptéru on zničí? A z toho dostaneme v podstatě věci nastavení. Já si myslím, že to asi tak dopadne. Hele, čuž to na to. No. Jako kdybych to neříkal, ale čučte to. Akorát teda z té helikoptery teda nemáme věci. Vylezl z nějakého portálu, tady nějaká věc, kterou my tady můžeme použít na to, aby jsme něco udělali tady z toho. Takže něco jsme přetvořili. Máme zase nějaký světlo, nebo co to je, ty kráso? Počkej, tak šup, funguj, takže Y-nem? Jo, jasně, to je do něj, jako to mám střílet. Paráda, takže počkej, Batmane, beru si tebe, tak, a tref to do něj, rychle, tref se mi, nech tě bejt, Saurone, odpal, teď si já srandu, on neustále furt žije, už jsem ho třikrát asi trefil, boha, ještě mě zabije tady, to je strašný, teď možná, ale teď už ho dostáváme nějak. Ty krása, co se děje, ty. Počkej. Batarang, rychle. Furt nic. Já teď jsem si měl legraci. Teď Saurona můžeme dostat. Jo, dobrý, dostali jsme ho. Tak, a podle mě ještě na potřetí, jo. Ještě tady teda budeme s ním teda bojovat. Většinou to bývá na třikrát, jako jo. Ježíš, už zase. Dobrý, máme to. No. A co zase vypadne tady z dimenze jiný? Autobus? Ne, to je taxík, ne? Nebo něco takovýho prostě. A zase další dalek. Paráda. Dalekové podělaný. Proč furt neustále dalekové? Já prostě nevím. Ale dobrý, stavíme dál. Co to tentokrát bude za zbraň? Něco s... VTF, co to sakra jako je? Co to... Jož, to je světlo, chápu. Jo, ale já potřebuji ještě tu Goldsteinovou. Takže Goldsteinová a má tady musí s tím něco udělat. Jo, energie, jasně. Tak pojď Goldsteinová. Tak, a je to hotový. Samozřejmě on to zase zničil, jak jinak. Musíme ho dostat. Počkej si. Teď můžem. Nice! How is this possible?
This is not your domain. You have no power here, Sauron the Deceiver. By some lord, he didn't even have giant pants. No! Ah! Can someone give me a hand? Oh yeah, not him though. Oh! Ah! Huh. Thanks. Move. Aha. To si děláte ze mě legraci, že jsem v podstatě ten level mohl dokončit už minule, jenže to by to bylo zase strašně dlouhý. Jo? Já jako vím, že prostě já ty levely nechci dělat nějak extra dlouhý, jenže moje ty levely jsou strašně dlouhý a tím pádem to potom musím dělat jakoby navíckrát. A já jsem se by the way teď komentář nedávno počítal, kolik evidentně asi budu mít epizod z téhletý série. Schválně si typněte, typněte si do komentářů. No. Když, já vám to stejně řeknu. Já jsem to spočítal a něco kolem 70 epizod bude z téhletý LEGO série. Protože tady je takových peků dalších, co tady je, že to bude fakt na strašně dlouho. Takže se určitě máte těšit na dlouhou sérii z LEGO hry. Bude to fakt paráda. Fakt to bude paráda, se na to těším. Hodně se na to těším, bude to a hodina dlouho. A dobrý, continue story, co bude dál. Sauron, you look a bit bent out of shape. It would seem the mice have escaped from my maze, and for some reason I cannot locate them. So, Mr. Joker, what do we do if we can't find them? We make them find us? Precisely. Try not to destroy anything in my absence. Well done, Wildstyle. It would have been a long way down had you not opened that rift. Yeah, I get the feeling that keystone's going to come in handy. Let's find out how to use it properly then. This is the locate keystone. Dobře, takže máme teda zase další ten keystone, což je paráda, ale já mám takový dojem, že to už je evidentně poslední, jak to tady teďko koukám na tu moji stavebnici, tak vypadá to, že už je to teda poslední stavebnice, což je celkem docela super a tím pádem máme celý portál jakoby hotovej. Takže vůbec nevím, jako co se nám tím jakoby odemkne snad někdy, jako to doufejme, že to jako někdy, někdy najdeme, jako nebo najdeme, že na to nějak jako přijdeme. Podle mě v dalším díle budeme asi třeba cestovat časem, nebo já nevím, jako uvidíme. Se na to zvědavej. Lidi, já myslím, že tady to teda dneska ukončím, i když to teda dnešní díl je fakt krátký, omlouvám se, oproti minulým dílům je to fakt krátký, ale nechci načínat nový díl, nebo nový level. Už jenom z toho důvodu, že ten level zase budeme hrát na dvakrát, protože to bude strašně dlouhý. Takže asi tak, lidi, doufám, že se vám video líbilo, pojďte dát like a uvidíme se v dalšího dílu, ten týden ještě, jo, nebojte se, další ještě vyjde. Tak jo, mějte se, čus!